jsem se před pár chvilkama rozloučil se svýma francouzskýma hostitelama. Teď jsou zase v Tours. Posvačil jsem na lavičce, kde jsem předtím spal, abych si trošku spravil chuť po té hladomorně a teď se pokusím po druhé a doufám, že tentokrát úspěšně stopovat směr Paříž, protože a když jsem tam byl posledně jenom 2 hodiny, tak jsem tak nějak cítil, že se tam musím vrátit. Když všechno půjde podle plánu, tak bych tam měl byt tak cca za 3 hodiny. Asi před hodinu a půl jsem dorazil konečně do Paříže. Trvalo to ty avizované 3 hodiny, takže úplně v klidu. Vzal mě nějaký zazobaný doktor, sympaťák. Teď jsem konečně po té hodině a půl našel nějakou lavičku, kde jsem se mohl nasvačit a nebyli okolo skurvení požrali i bezdomovci. No a teď se pokusím najít nějaké informace, nebo zkusím najít přímo tu věžičku. Protože bez chytrého telefonu je člověk blbý jak pumpa na saně. Ještě tady polovku jsem si to přišel obhlednout na nějaký místní ubytov. Protože na dnešek nemám žádné ubytování, tak kdyby to náhodou nějak dopadlo špatně. Myslel jsem teda, že to bude větší. To není o moc větší než rozhledna na Královci, ty vole. Rošlapané to tu je jak na festiáku. Lidi je to, jak kdyby se to něco zadarmo rozdávalo. No a jinak po cestě jsem viděl, jak děcko ukradlo druhému dětskou koloběžku. No a o ulici dál to vypadalo, takže tam přebírali kradený kufr, takže začínám se teda docit tady sám trošku bát, protože když se tady krade za bílého dňa a kradu děcka, tak to bude asi veselé. No já teda nevím, ale mám z té chlopky rozporuplné pocity. Nevím, co na tom ti lidi kurz vidí. No ale mám z toho hlavně rozporuplné pocity, protože jsem se tam nechal obrat do 1 euro. Ke mně přišla nějaká ženská s tím nějakýma archama papíru, které vypadaly celkem důvěryhodně a říkala, že vybírá na vozíčkáře. A já jako hodná duše jsem si říkal, že jí teda přispěju. A pak mě to přišlo čím dál víc podezřelé a řekl jsem jí, že jí můžu dát jenom 1 euro, protože víc nemám. No a pak jsem jí to 1 euro dal a ona na mě, že minimální příspěvek je 5 euro a říkal jsem jí, že víc nemám a chtěl jsem si vzít to svoje euro zpátky, ale ona už ho tak nějak rychlo vzala a utěkala s tím do pryč. Takže už mě bylo potom jasné, že tak nějak vydělává na lidské blbosti. Co mě to teda pěkně hnusné, co řekne, že vybírá na vozíčkáře a vlastně jí to jde do kapsy. A vypadalo, že jí to dost vynášá, protože ptala se mě, jestli nechci rozměnit a vytáhla mega moc bankovek eurových. Takže asi dobrý job, no. Ale nevím, je mě z toho nějak nablítí trochu. Pomalu zapadá slunko. Asi toho víc dneska nestihnu a rád bych se šel podívat i někde jinde, ale nemíním to asi úplně riskovat, takže radši zůstanu tady přes noc a pokusím se nespat. No. Budu chodit okolo Eiffelovky a uvidíme. No. Chtěl bych toho samozřejmě vidět víc, ale když nebudu celou noc spát, tak nevím, jak se mě zítra do toho bude chtět. No a zítra bych každopádně chtěl dorazit do Remeše. S Jonášem rozloučili. A jsem moc rád, že jsem ho potkal, protože hned to bylo jednodušší to spaní a bezpečnější hlavně. Bylo to vtipné setkání, protože seděl jsem na lavičce, tak nejdřív jsme na sebe jenom mávli a já jsem tam seděl dál a on pak za mnou přišel a anglicky seznámili. A druhá otázka byla, odkud jsem, říkám, z České republiky. A on, čau. No a tak jsme pak pěkně pokecali, našli, nebo on našel skvělé místo na přespání, takže úplně ideálka, no. Jediný člověk, s kterým jsem se tu dal do řeči a on je to zrovna těch. A teď se půjdu asi podívat, zkusit najít Louvre a nějaké další pamětihodnosti, abych z toho měl taky něco víc než Eiffelovku. A pak buď zkusím teda jít stopovat směr Remeš, anebo mě dal radu právě Jonáš, že
je možnost jezdit vlakem zadarmo, když ukecáme průvodčího. Do Louvru jsem nakonec nešel, protože mám moc velký batoh. To jsem věděl už předem, protože mě na to upozorňoval Jonáš. On říkal, že jsem musel dávat věci do úschovny. Takže jsem s tím počítal, ale myslel jsem si, že ta úschovna je někde přímo na místě a ne někde na stanici metra, kde mě posílali. A jelikož se mě to nechce hledat, tak na to se. A kostelík. Asi si taky postavím kostel. Po cestě jsem potkal asi tak dalších 20 vyběračů na invalidy. Úplně se stejným archem papíru, jako měla to ženská včera u Eiffelovky. No a tak si teď nejsou jistý, jestli to jako je opravdu oficiální, anebo jestli tady obírají turisty ve velkém, no. Ale myslím si, že je to spíš ta druhá varianta, protože nechci být nějaký rasista, ale všichni byli tak nějak stejné barvy pleti. Nevím, co to bylo za rasu, ale asi nějací arabáši nebo co, no. No a teď se půjdu pokusit najít nějaký nájezd na dálnicu, nebo něco takového. Tak teď jsem momentálně trochu v pasti, protože jsem došel až na 0. kilometr dálnice, po které potřebuju jet. A nějak po celé cestě sem nebylo nikde žádné dobré místo, kde by se dalo stopovat, takže nevím. Dál už určitě nepůjdu, protože to nemá smysl, spíš to vidím, že půjdu zpátky a buď to prostě na některém místě zkusím, anebo asi risknu ten vlak. No a šel jsem tady z centra asi 2 hodiny, takže asi půjdu zase 2 hodiny zpátky. Jsem se dostal zpátky blíž k centru. No a našel jsem teda úsek cesty, která má po boku pruh na zaparkování. Tak zkusím to tady. Sedlička Remeš moc nefunguje. Už tady s ním stojím víc jak hodinu a nezastavil mě vůbec nikdo. A to je trošku divné tady při tom provozu, který tady je. Takže zkusím ještě ceduličku s číslem dálnice. Už mě z toho mrdá, protože mě hodinu na jezdící auto je celkem psycho. A už nebolí ruka a už nebolí držka od toho, jak se usmívám. A nefunguje to, kurva, nefunguje. Číslo dálnice fungovalo kurevsky líp. Trvalo to asi tak 10 minut. Akorát mě vzal borec, který po ní jel fakt jenom kusíček a pak odbočoval někde na nějakou vedlejší silnici. No a než odbočil, tak bohužel po cestě nebyla žádná benzinka ani nic takového, kde by mě mohl vysadit, abych zůstal na dálnici. Tak mě vysadil na nejbližší benzínce na té jeho cestě a já se teď budu snažit dostat zpátky na dálnici. No. Přišel jsem do nejbližšího městečka od té benzinky, kde mě ten borec vyhodil. Vůbec nevím, kde jsou, nemůžu to najít na mapě za boha ten název, takže zkusím prostě dostopovat tady zpátky na dálnici, jestli mě tam někdo hodí. No a když se to nepodaří, tak vidím tady od sebe kousek cedulu Disneyland, který je tady má 17 km a vím, že Disneyland podle mapy by měl ležet někde kousek od té dálnice, takže uvidím, no, když se nepodaří nic stopnout, tak půjdu pěšky někde tam poblíž Disneylandu asi přespím a pak se budu snažit dostat na dálnici třeba zítra, no. Jsou tady trochu v pasti, protože na tom místě mě nikdo nechtěl zastavit, až nevím, po třeba 3/4 hodině stopování zastavil nějaký týpek a říkal mě, sice neuměl moc dobře anglicky, ale jestli jsem to dobře pochopil, tak mě řekl, že s tady masa tím směrem, kam já potřebuju jet, nedostanu. Já si ale myslím, že stejně, že by to mělo jít, každopádně nikdo nezastavuje, tak zkusím. No a to co, proč jsou v pasti teda? Proč jsou v pasti? Protože bylo by sice hezké jít směrem zpátky, od kama jsem přijel, což znamená taky podle cedule směr Disneyland, akorát, že mě stojí v cestě vlakový koridor rychlo vlaku, takže je oplocený a tím pádem se přes něho nemůžu dostat. Takže jsou dvě možnosti, buď přelézt plot koridoru, nebo přelézt plot, který je u té cesty, po které bych měl jet, anebo tady přejít přes most po nějaké jiné cestě, tak asi zkusím ten most.